Po komunálních volbách se vedení jednotlivých obcí může změnit. V Chebu ke změně došlo. Pojďme se podívat na nové vedení radnice. Kdo je nový starosta Jan Vrba? Jsem občanem Chebu v podstatě od narození. Prožil jsem v Chebu téměř 70 let svého života a výjima studia vysoké školy a 3 let, kdy jsem pracoval na vysoké škole jako odborný asistent. A myslím si, že za celou svoji dlouhou životní dráhu tak mám za sebou výsledky v hospodářské činnosti. Řídil jsem několik firem, byl jsem představen řady firem, takže mám hodně velké zkušenosti z hospodářské sféry a mám konec konců i zkušenosti z té sféry politické, protože v předchozím volebním období jsem byl členem městského zastupitelstva a v současné době jsem také členem krajského zastupitelstva. A Cheb mám rád, jsem patriotem chebským a myslím si, že mám co našemu městu nabídnout z hlediska těch svých zkušeností, znalostí a i mého vztahu k městu. V jakých směrech především pocítíme vaše aktivity a působení na radnici? Já jsem především ekonom, takže mě zajímá především efektivní hospodaření města a tady musím říct, že jsme se dostali do obtížné situace, za kterou nemůžu vinit předchozí vedení. To je problém chebské lávky, které bude stát desítky milionů navíc, s tím se musíme vypořádat, ale to, co si myslím, že je nejdůležitější, je otázka vysokých nákladů na energie a úspor v tomto směru, kde město podle mého názoru zaostává. Obnovitelné zdroje energie v podstatě nejsou využívány, fotovoltaika, solární ohřev, vody a podobně. A úplně jaksi stěžejní z hlediska občanům problémem je zásobování teplem z napůl městské společnosti Terej, kde dneska máme nového společníka a tam se musíme společně zamyslet nad rozvodem, regulací toho tepla, tam v tom jsou rezervy, ale i tou oblastí topných médií. Diverzifikuje se na plyn a na lehký topný olej, ale jsou tam ještě další možnosti, štěpka, bioplyn a podobně, takže to jsou věci, které musíme hledat tak, aby skutečně ty náklady pro občany byly co nejnižší. Takže první věc je hledat úspory tak, aby se občanů nedotýkalo všeobecné zdražení, a to i v městském prostředí. A druhá taková záležitost je, máme tady řadu objektů, které nejsou v dobrém stavu, trošku se zanedbávala v předchozím období, se zanedbávala péče o řadu objektů, běželo se jakoby kupředu, ale musí se věnovat čas, peníze a prostředky i těm objektům, které už máme. Příkladem může být bývalý kaz dominikánský klášter, který je v zoufalém stavu, přitom už dávno mohl být rekonstruován a mohla tam být přemístěna základní umělecká škola, která potřebuje nové prostory a jsou tam další sály k využití pro Chebany a pro jejich zájmovou činnost. Je to problém zimního stadionu, který je podmáčený, není dořešen. Je to problém sportovní haly, která je neefektivně vytápěná, je zastaralá, potřebuje také rekonstrukci. Pro muže ve vedení města asi nejpodstatnější otázka. Co se vám vybaví, když se řekne město Cheb? Já od malička se mi prvně vybaví Chebský hrad. Prostě mně se líbí Chebský hrad, myslím si, že je to jedinečná památka. Dokonce si myslím, že je trošku zanedbávaná v propagaci města. A já jsem si to uvědomil jako student, když jsem byl v 70. letech v Německu, v Norimberku a viděl jsem tam ve všech prospektech románská doppelkapelle a přitom je jako nezajímavější norimberská než ta chebská, tak jsem si uvědomil vlastně, jakou tady máme historickou památku a jaká ta historie toho Chebu je a myslím si, že si zaslouží Cheb. Jak si, když vycházíme z té historie a z toho všeho, aby byl vzkvétajícím městem i dneska. To je tedy krátkým pohledem nový starosta města Cheb Jan Vrba. Pro MVTV David Petřík.